Dobrý den, milí posluchači. Vítám vás u podcastu, ve kterém vás tentokrát zavedu do jednoho unikátního mlýna, v němž s láskou k dílu a úctou k přírodě pracuje už 5. generace mlynářů. Ten mlýn je zvláštní nejen tím, jakou surovinu zpracovává, ale také svým zařízením, které, až na výjimky, vymysleli sami mlynáři. Budeme si povídat o mlýně, o mlynářích a o rostlině, která jim nejen dává obživu, ale má také výrazný vliv na lidské zdraví. A to je v současné moderní době vystaveno velkým zkouškám. Neustále slyšíme o civilizačních chorobách, o kornatění cév, o namáhaných játrech, zvýšené stresové zátěži, potravinových alergiích, v níž dominuje nesnášenlivost lepku, tedy celiakie. Jednomu se z toho až hlava točí. Jak z toho všeho ven? Co jíst, když nás trápí celiakie? Jak pomocí jídla pečovat o své fyzické i duševní zdraví? S jedním řešením přicházejí naši předkové. Jedním z řešení a vlastně náhradou obilovin je pohanka. Říká můj dnešní host, kterým je 5. mlynář pohankového mlýna, pan Pavel Šmajstrla. Dobrý den. Dobrý den. Pane Šmajstrlo, říkala jsem, že jste v pořadí už 5. mlynářem, zde v rodinném mlýně pod Valašskými horami ve Frenštátě pod Radoštěm. Kdo ve vaší rodině založil mlynářskou tradici a jak to vlastně tenkrát bylo? Tak začal to můj prapradědeček Josef, který vlastně pohanku loupával na takových jednoduchých mlýnských strojích řečených žerna. A to se tenkrát dělávalo v téměř každé chalupě, nejenom tady u nás, ale každá chalupa měla ty svoje žerna, na kterých se zpracovalo všecko, obilí, všechny vlastně pšenice, kukuřice a tak dále, až po pohanku, která trošičku je specifičtější, ale on asi tu pohanku měl tak dobře zpracovávat, že se začal věnovat jenom té pohance. To je tam takové specifikum v tom, že pohanku chceme ne nadrtit přímo na mouku, ale chceme ji vlastně oloupat prvně, zbavit to takovou tu dřevnatou slupu, která se nedá vlastně uvařit, ona nám nezměkne. A pradědeček to uměl, nebo prapradědeček to uměl tak krásně, že se začal věnovat jenom té pohance a ty ostatní obilniny vlastně upozadňoval, až se začal věnovat jenom pohance. Takže se z něho stal pohankový mlynář. Po mlynáři Josefovi, tedy prapradědečkovi, převzal řemeslo jeho syn František. A ten byl nejen podnikavý, ale také sledoval trendy ve vývoji techniky a chtěl mít mlýn co nejmodernější. Proto asi možná jako jeden z prvních zavedl do výroby elektromotor. Povězte nám o tom. Je to pravda, on vlastně byl takový světák, protože on se v nějakých 11 letech sebral a šel do světa. A skončil někde na pomezí Rakouska, Uherska a Itálie a tam razil tunely. Dneska, když já jsem jezdil do Itálie pracovně, tak jsem si říkal, že v těchto místech vlastně pracoval můj prapradědeček. Bohužel nevím, v kterých to přesně bylo. No a on vlastně tam si vydělal dost hodně peněz. Můj dědeček říkal, že když přišel domů, tak si donesl pytel peněz a k tomu pušku. A takhle vlastně s tímto výslužkem přišel tady zpátky a zakoupil tady vlastně ty polnosti. A když byl tím světem tak ošlehaný, tak když přišla elektřina k nám tady, tak zakoupil elektromotor. Do té doby, než přišla elektrická energie, tak vlastně pohanku loupával za pomocí takzvaného žentouru. Což když si představíme, tak je takové převodové ústrojí, které pohání. Tady na Valašsku byly to kravky a voly, protože koně většinou byly v lese a tahali dřevo. A ty chodili pořád dokola a vlastně poháněli tou svojí silou ty převody až do stodoly. A tam vlastně se na to zapojilo, co se zrovna potřebovalo. Ať jestli to byla mlátička nebo mlecí stolice, tak tam vlastně se ta síla těch koníčků a kraviček se vlastně používala. Je k tomu taková i úsměvná trošku příhoda, že když se vlastně ty koně a kravky byly třeba někde na postvě nebo v tom lese a nebyl kdo by mohl vlastně to pohánět, tak se napsali kolikrát tady děcka, takže prý údajně dědeček měl kolikrát o zábavu postaráno, že několikrát musel chodit dokola, aby se mohlo třeba něco namlít, vyčistit a tak dále. Takže elektromotor to bylo něco nového, ano. Moderního. Jak to fungovalo? Přesně tak, ono to vlastně byl jeden velký elektromotor, který byl na takových kolečkách, když si představíme trakáč, vlastně takový vozíček, tak takový velký elektromotor tam byl na klíček, kdy to vlastně se dával velký kožený pás, právě se přázval na ty stroje, které se potřebovaly.
Jinak já se vrátím ještě k tomu, proč tady byl vlastně ten žentou, proč tady nebyl třeba větrný mlýn, protože tady vlastně pod těma horama nám třeba někdy zafouká opravdu hodně, že nám to urve střechu, ale většinou, když se podíváte dneska, krásně nefoukne vůbec nic, takže větrný mlýn tady nebyl. A pod těma horama tady je potůček slabý, takže nebyl ani vodní mlýn, dělalo se to za pomocí té zvířecí anebo lidské síly. Takže elektromotor byl pokrok, bylo to ušetření síly zvířat i lidí. Přesně tak. Ono to byla velká sláva, když se ten elektromotor koupil, protože to byla úplná novinka, to tady opravdu nikdo v okolí neměl, takže opravdu to hodně pomohlo, opravdu byl to obrovský pomocník pro tu těžkou dřinu. V kterém to bylo roce? Bylo to nějak, myslím si, ve 40. letech nebo 30. to já přesně nevím. Já jsem v té době samozřejmě nežil, ale bohužel mi dědeček zemřel docela dříve, než jsem já chytil rozum, aby mi to o tom více povyprávěl. V malých dějinách pohankového mlýna se odrážely i ty dějiny velké. Mlýn klapal od roku 1861 a zastavil se vlastně jen dvakrát. Poprvé to bylo v období druhé světové války a podruhé po únoru 1948. Ale každé to zastavení trvalo jen krátce, protože mlynáři byli nejen nezbytní, ale také šikovní a vynalézaví a uměli si velmi dobře poradit. Přesně tak. Ono vlastně bylo to tak, že za to druhé světové války se nesmělo nic zpracovat na těch vlastně žarnech, takže přišli četníci, zaplombovali je a chodívali jednou za čas neohlášeně na kontroly, jestli je to vlastně neporušené ty plomby, jestli opravdu se na tom nemele. Bylo to samozřejmě pod trestem smrti. No ale praděda, ten měl šikovné ruce jako každý Čech, takže ty plomby pěkně odělal a po nocích mlel pohanku, kterou měl schovanou ve stodole, vlastně ve sklepě, kdy my jako děti jsme tady tu chalupu měli prolezlou od sklepa až po půdu, ale ten sklep měl tak krásně kamuflovaný, že my jsme ani nevěděli, že ve stodole nějaký sklep je, že opravdu, když jsme chodili na seno po žebříku, tak tam jsme, až se ta stodola začala bourat, tak se zjistilo, že tam jsou tajné dveře, kdy vlastně vedly do sklepa, kde tam tu pohanku právě schovával. A on vlastně po nocích to tam loupával a přišel vždycky jednou za čas ten četník a zrovna v jednu dobu, když tady sedíme ve mlýnici, tak nad náma byla půda, kdy tam nebylo nic jiného než prostě půda, kde se tam schovávaly různé obiloviny a tak dále. A tajně tam právě praděda zabíjel prasa, co mu se taky nesmělo. To se taky prostě nemohlo dělat, bylo to taky vlastně, jídlo bylo na příděl, na lístky a tohle to byla také vlastně zakázaná zabíjačka. No a tenkrát nebyla žádná tekoucí voda, vlastně musel se vždycky zajít do studny, nabrat a člověk se umyl a na té půdě se neměl samozřejmě umyt, takže honem dal ruky do komína, pěkně se zamazal odsazí, jakože vymetá komín, ukázal tomu četníkovi, že ty žerna jsou neporušené, četník ano, zkontroloval, spokojeně odešel, no ale po druhé světové válce, jak to vlastně už skončilo všechna ta strašná doba, tak přišel a říkal, ty Francku, já jsem stejně viděl, že tam zabíjáš prasa. Ale neudal ho, tak to bylo takové veselější. A po druhé, ten se náš mlýn zastavil po druhé světové válce, kdy přišla taková ta kolektivizace, to znárodňování. Samozřejmě, když se dneska podíváte, tak náš mlýn je opravdu malinký. Nejsme nějaká velkovýroba a tenkrát jsme byli ještě daleko menší. A vlastně přišli soudruzi z Národního výboru, že se to vlastně znárodní, ale když to viděli, tak vlastně neměli co prakticky ani znárodňovat, takže se jenom ta činnost zakázala. No ale druhý rok se urodila nějaká pohanka, neměl to zpracovat, tak se to povolilo jako vlastně taková vlastně služba spoluobčanům. A děda to mohl vlastně se svým otcem s pradědečkem provozovat vždycky po práci. Vlastně on musel ráno chodit na statek do JZD a po práci vlastně v období, kdy se pohanka sklidila, tak mohl po odpolednech a nocích tu pohanku zpracovávat. A právě tomu vlastně vděčíme i za to, že ta pohanka se tady vlastně na tom Valašsku udržela, protože on opravdu tu mlynařinu měl rád, kdyby nebyl tak činorodý, i ten můj pradědeček, i dědeček, tak to mohli zavřít a mohli si užívat po odpoledne klidu, ale oni opravdu byli takoví ti dříči, že opravdu tu pohanku zpracovávali. Říkával mi dědeček, že vlastně pohanka nejlépe se loupala, když bylo -20 a více, jo? Že to opravdu to zrníčko šlo krásně od té slupky, tam se nikdy netopilo, tam opravdu byla zima, bylo tam, on právě loupával nejvíce v zimě tu pohanku, kdy vlastně nebylo na těch polnostích venku tolik práce, tak vlastně tu pohanku vždycky odpoledne, když byly ty dlouhé noci,
tak šel do mlýna a vlastně loupával třeba i kolikrát do rána. To mělo omrzlé ruce. No to skoro jo, ale u té práce se zahřejete, tam opravdu, měl tam sice pecek, ve kterém občas zatopil, ale já už si nepamatuju, že by se tam někdy topilo. On byl opravdu činorodý, nepamatuju si, že by si sedl k televizi, že by jenom tak seděl. On opravdu tady on choval 20 ovcí, 4 prasata, tady toho opravdu bylo to zemědělské činnosti tolik a ještě si našel čas na ten mlýn. Měl odbyt? On vlastně to dělal i pro ty jednotné zemědělské družstva, které vlastně si něco vypěstovali, on jim to zpracoval, nebo sousedům. Ten, kdo prostě tu pohanku nasel, tak vlastně tady kdysi bývalo nějakých 40 milionů jenom na Novojičínsku pohankových a potom v té době od těch 40. let už tady vlastně zůstal děda jediný, plus ještě jeden byl v Hostašovicích, ale ti to měli zase trošku jiným způsobem. A tam taky to měli takové složitější, takže asi v okolí, tady v širokém okolí zůstal jediný a to uvozovka odbytu měl dost. Takže pohanka tady zůstala po celou dobu, byť tedy my dnes znova objevujeme pohanku, ale tady se ta tradice udržela po celou dobu i díky tomu, že tady byl pohankový mlýn, který fungoval. Přesně tak. On potom vlastně, když už měl 70 let, tak se snažil zapojit do toho mého otce, nebo respektive otec k tomu měl taky vztah odmala, takže taky se tomu věnoval. A když to bylo v těch 80. letech, už děda měl 80 let, tak se snažil, aby ten mlýn, to pohankářství tady zůstalo, tak se snažil tu mlýnici taky někde předat někomu a podnikat se nemohlo. Tak to udělal tak, že vlastně jak pracoval v tom JZD tady ve Frenštátě, tak řekl těm svým kolegům, aby si to skopírovali, toho zařízení a aby v té pohankářství vlastně pokračovali. Samozřejmě pomáhali mi to rozjet všechno, fungovalo to, ale jak přišel ten převrat, ty 90. léta, kdy ty zemědělská družstva opravdu krachovala a vlastně i ta pohanka tenkrát neměla takovou, bych řekl, budoucnost, ačkoliv má obrovskou, si myslím, ten potenciál je tam obrovský, tak tenkrát se prostě tomu nevěnovali a nakonec ho zavřeli a vlastně otec zase zůstal s tím svým mlýnem pohankovým zase jako takový průkopník. Váš tatínek ale nebyl původním povoláním mlynář, on byl učitelem. Vy už jste tady trošičku nakousli, jak se to stalo. Dopovězte nám ten příběh, jak to, že váš tatínek oblékl bílou čepici. Ano, bylo to vlastně o tom, že dědeček najednou náhle zemřel v roce 91 a měl rozpracované zakázky, které vlastně nedodělal a neměl to kdo za něj dodělat, kromě mého otce, který ten strojům rozuměl. Ono se to nezdá, na tu pohanku je to specifické zařízení, není to jak pšenice, jsou to vlastně stroje, které si dělal můj praděda, děda i otec, vlastně to zdokonalovali postupně a jsou to takové ty stroje, které se nedají nikde koupit a nikdo tomu moc nerozumí, jenom kdo na tom vlastně pracuje. A v tom 91. roce náhle vlastně děda zemřel a otec, který učil na učilišti v Tatře Kopřivnici, si vzal půl roku neplaceného volna, že ty vlastně zakázky dodělá, pak se vrátí na to učiliště, do té Tatry, kdy tam měl vlastně 2 měsíce prázdnin a tak dále, různé výhody, oddělal si svých 8 hodin a měl klid. Tak to vyměnil za to, že sice dělal krásnou práci, ale v těch 90. divokých letech měl obrovské nervy, opravdu placení a tak dále. To bylo opravdu velice divoké a měl nervy, ale vydržel u toho, protože tu budoucnost u té pohanky viděl a snažil se ji vždycky zpropagovat. Jemu můžu říct, že vděčíme za to, že ten mlýn opravdu tak jede, jak dneska jede. Nyní jste tedy dalším mlynářem v řadě vy, ale ani vy nejste v tomto oboru vyučen. Tak mě napadá, dá se vlastně dneska vyučit mlynářskému řemeslu? Dá se vyučit, ale ne u nás. Bohužel u nás byly vlastně v Pardubicích jsou potravinářské školy a byla tam i obor mlynář, ale co vím, tak už myslím snad 15 nebo 20 let tam ten obor není. Naposledy tam byli snad poslední 2 žáci, bych řekl, kolem roku 2000. A nejbližší mlynář se dá vyučit ve Salzburgu, vlastně v Rakousku. A bohužel u nás mlynářská škola žádná není. Ačkoliv v té Pardubice, tam byla vlastně firma Prokop, která dělá mlýnské stroje, tam měla opravdu tu tradici mnoha letou, staletou. A dneska vlastně
musíte až do Salzburgu naučit se německy, nebo aspoň minimálně anglicky a tam si vlastně naučíte aspoň mlynářskou školu a dostanete výuční list. To je poněkud z ruky. Ano. Vy jste původní profesí zemědělec, agropodnikatel. Co jste tedy musel absolvovat, abyste se mohl stát mlynářem? Ono to bylo tak, že okolo roku 2000 vlastně se dělal nový živnostenský zákon a tenkrát vlastně přešlo to mlynářské řemeslo na řemesla vázana. A tam je to tak, že vlastně když chcete v těch vázaných řemeslech podnikat, tak buď to musíte mít výuční list, nebo musíte studovat, musíte mít vlastně maturitu nebo inženýrské studium. A čím dále dosáhnete v tom oboru, tak tím máte vlastně kratší dobu na nějakou vlastně zkouškové období. No a tenkrát vlastně ani já, ani otec jsme neměli žádnou takovou tu výuční list mlynářský nebo něco takového. Tak přišli z Národního výboru nebo z živnostenského odboru, ale pomohli nám v tom, že nám uznali vlastně, že otec dělal se svým otcem, s mým dědečkem po 10 letí. Já taky jsem se tam pohyboval od malého dítěte, vlastně od 7 let jsem pomáhal jako takzvaný smetiprach, tak jsem vlastně pomáhal dědečkovi zametat, uklízet a každé prázdniny jsem dělal vlastně brigádu vždycky otce, když už potom podnikal, tak nám to uznali a pomohli nám, že jsme vlastně si tu živnost mohli uchovat. Mohli přijít a mohli nám to zakázat, ale naštěstí už je to dneska takové ličtější, že se vlastně spíš nápomocní, než aby nám házeli klacky pod nohy. Což je moc dobře. V našich zemích má mlynářství dlouhou tradici. Mlynáři se jako dvorští řemeslníci objevují v knížecích a později v královských klášterech a kapitulách. Obecně se má za to, že se tenkrát jednalo převážně o vodní mlýny. Od 13. století máme svědectví o mlýnech větrných. Od roku 1444 byli mlynáři organizováni v pekařském cechu a měli svá práva, výhrady, znaky a erby. Nejvyšším pracovníkem byl tedy hned po mlynáři stárek, který byl takovým zástupcem mistra. Stárek řídil práci mladších tovaryšů, mládků a učedníků, kteří se dále dělili na prášky, to byli ti starší, a mladší smetiprachy. V pekařské mlýnici šejdovně vládl šejdíř. Ten měl na starosti odběr obilí a předání mouky pekařům. To všechno už je ale dávná historie a já tady ve mlýně nevidím žádného šejdíře, žádného práška ani smetipracha, tak jak tedy mlýn funguje dnes? No, v úvozovkách by se dalo říct, že šejdíř to je naše paní účetní, která nám dělá faktury, ale ten šejdíř vlastně měl tenkrát na starosti směnu obilí, vlastně, které se dovezlo, tak se zpracovalo a samozřejmě ta chudina nebo ten statkář nebo kdo to přivezl, tak neplatil za to zpracování, ale zaplatil vlastně ne v penězích, ale vlastně v tom obilí, které dovezl, tak se něco srazilo a to se právě takzvaně šejdilo. A samozřejmě nikdo nebyl spokojený, jestli nebyl spokojený i ten, co to dovezl, tak se potom udělalo z toho slovíčka šejdit, šidit, tak potom vlastně takhle to bylo. Ale u nás vlastně ve mlyně my to máme tak nastaveno, že téměř všichni děláme všechno, aby byla taková zastupitelnost, protože jsme malinká firma, je nás tady 7-8 lidí. A když někdo onemocní, jak byl vlastně loňský rok takový docela zvláštní s covidem, tak jsme se všichni museli střídat na baličce, ve mlyně, přímo v mlýnici, kdo mlel, na extrudárně, kde vlastně se vyrábí křupky, kaše. Takže máme to takové vlastně docela dost provázané, že opravdu téměř všichni něco umět, nebo všechno umět. A já dneska už vlastně jsem začínal taky, když to vezmu u otce, každé prázdniny ten smetiprach a postupně jsem se vlastně převyšoval, až jsem skončil možná taková sekretářka od vaření kafe. A dneska vlastně už jsem víceméně v kanceláři a snažím se zajistit odbyt, vlastně nákup obilnin, pohanky a tak dále. A jak je to s technologickým zařízením mlýna? Co vám tady vlastně mele? Tyhle ty stroje, které tam dneska uvidíte ve mlýně, tak to jsou 90% vlastně stroje, které vlastně vyrobil
otec Zdeněk vlastně se svým spolužákem panem Gajduškem, který u nás opravdu dlouhá léta byl, on vlastně s otcem chodil na základní školu, potom spolu dělali v Tatře Kopřivnici a pan Gajdušek je takový opravdu takový strojař a takový opravdu, až bych řekl, vynálezce, který nám vlastně ten mlýn pomohl hodně spravit, opravit, upravit a zvelebit. A dneska vlastně, jak jsem říkal, na pohánku nekoupíte nic, takže všechny ty stroje, které tam jsou u nás vyrobené, až na poslední stroj, který jsme si koupili, který se jako už na tom koleně opravdu vyrobit nedá, když jsme si koupili optickou čističku, kde jsou kamery, které nám vlastně hlídají to, aby v té pohance nebylo jiné zrnko, které by tam nemělo být. Ať to mám opravdu 100%, co jde do mlýna, ať je to 100% pohanka, která se semele. Takže tento mlýn je unikátní nejen tím, že to je rodinná firma, protože zaměstnaní jste tady všichni z jedné rodiny, ale také tím, že jeho vybavení je jedinečné a typické. Přesně tak. Jak jsem říkal, nedá se to koupit, takže všechno to, co jsme vyrobili, tak je to vlastně z takových těch poznatků mých předků. A pořád neustále bych řekl, každým rokem vždycky něco vylepšíme, vždycky něco upravíme, ať nám to jednak lépe mele a ať je to spolehlivější a výkonnější. My si tady po celou dobu povídáme o mlýně, o mlynářích, ale vlastně jsme se ještě nezmínili o tom hlavním, o pohance. Představte nám tuto skromnou a přitom velmi zajímavou a krásnou rostlinku. Ano, ta rostlinka je opravdu něco jiného než klasická obilnina. Když se podíváte na obilí, ať je to pšenice, ječmen a tak dále, tak je to vlastně taková rostlinka, která je stéblo zakončené nějakým klasem, taková, řeknu, až travina. Kdežto pohanka je z čeledí desnovitých, je to taková keřičková rostlinka, která krásně vlastně vyrůstá i do šířky a bílo-růžově kvete. Je velice medonosná, takže když krásně kvete vlastně v tom červenci, srpnu, tak když přijdete dopoledne, tak to pole hučí úplně od těch včelíček, které vlastně chodí na ten nektar, ale jenom dopoledne. Když přejde sluníčko už na odpoledne, tak už tam nenajdete včelíčku. Takže ta pohanka je, jak jsem říkal, medonosná, je taková vynikající i pro ekologické pěstování zemědělství, kdy ona nemá žádné choroby ani škůdce, takže vůbec do ní nevyjíždíme s nějakým postřikem. Proto i třeba ten pohankový med je velice zdravý, že je bez nějaké další chemie. Když to srovnáme s jinýma, třeba s řepkou, tak té chemie tam jde opravdu mnohanásobně více, nebo respektive do pohanky nejde vůbec nic. Odkud pohanka pochází? Pohanka pochází vlastně z náhorních plošin, vlastně z Himalají, z Tibetu, z Nepálu. Tam, když vlastně jsou takové ty chudé půdy, je tam krátké vegetační léto, tak ta pohanka si tam sama v sobě vlastně vypěstovala takové ty vlastnosti, že má dobrý kořenový systém, že vlastně dokáže z té půdy právě si vytáhnout živiny, které potřebuje. A tím pádem se vůbec pohanka nějak chemicky nepřihnojuje. Ono, když ji vlastně přihnojíte, tak ona vybují do zelena, pak přijde sebe menší vánek a polehne vám a to je špatně. Takže ona tam vlastně má výborný kořenový systém, potom má krátkou vlastně vegetační dobu, protože když se podíváte, tam to léto je opravdu velice krátké, je tam taková to počasí velice tvrdé, tak pohanka do 2 měsíců vlastně nám vzklíčí a uzraje, nebo maximálně do 3, taková stodenka se jí říká. Ta pohanka se za těch 100 dní sklidí, ale ona vlastně celou dobu, kdy nám je na poli, tak nepotřebuje žádnou vlastně údržbu, nepotřebuje tam jíždět, takže i pro ty zemědělce je taková výhodná plodina. Když se sklidí, tak má ještě hodně organické hmoty tam zanechá a ona je ještě taková výborná na pročištění pole, že vlastně ona vytlačí ten plevel. Ona se používá v tom ekologickém zemědělství jako třeba na zelené hnojení v tom, třeba i v Německu, že když se naseje, tak ona vlastně zadusí ten plevel a to pole se krásně odplevelí. Jak se pohanka zpracovává? Jaké máme typy zpracování pohanky a jaké produkty z ní dostaneme? Ono ve světě jsou takové hlavní 2 typy zpracování pohanky. Je takový mechanický, kdy to děláme u nás my, kdy se ta pohanka k nám přiveze do mlýna a zpracovává se, jak jsem říkal, na těch žarnech samozřejmě modernější. Není tam, že by člověk to tam točil klíkou a seděl celý den 8 hodin,
a vlastně takhle loupal pohanku, ale ten princip vlastně zůstal zachovaný, že to jsou dva mlýnské kameny nad sebou a mezi to jde to zrno. A tam mezi těma vlastně kamenama se ta pohanka krásně vlastně oloupne od té slupky. Druhý systém takový je termický ve světě, kdy vlastně pohanka, když si představíme to trojhranné zrníčko, taková krásná hnědá tobolka, ale tvrdá, velice ostrá, špatně se na ní klečí, to znám z dětství. Takže ta pohanka se namočí a za pomocí vody se vytáhne rutin vitamin a pohanka se pak dá mokrá do vlastně pece, kde je 300 stupňů a nad tou teplotou se vyloupne, vyskočí z té slupečky, pak se profoukne a je vlastně vyloupaná. Hodně lidí si pak tu pohanku plete s neloupanou, protože ona stmavne v té peci, ona jinak má mít takovou krásnou okrovou až zlatavou barvu, když je ta pohanka termicky zpracovaná, tak je taková tmavá hnědá a hodně lidí si myslí, že chce tu neloupanou tmavou pohanku. Jenomže ta neloupaná nebo ta vyloupaná tmavá pohanka má svoje úskalí a je to v tom, že pohanka je vlastně tam zničená, že ty veškeré vitaminy, kterých má pohanka 12, tak veškeré ty vitaminy vlastně tím pražením se nám zničily. Navíc tam vznikly popeloviny, dechtoviny a pak tu pohanku musíte vařit aspoň půl hodinky, ať vám změkne. Takže já vám doporučuji, když si kupujete pohanku, kupujte si převážně českou hlavně, u nás vypěstovanou, protože je bez nějakého chemického ošetření. Navíc nejela přes půl světa a navíc je mechanicky vlastně krásně zpracovaná, že má v sobě vitamíny, ty vlastnosti, které má mít. Podle odborníků má pohanka velký význam pro naše zdraví, protože působí léčivě na cévy, je vhodná pro detoxikaci, pomáhá tělu aktivovat energii podporující činnost nervů a dokonce umí regenerovat jaterní buňky. Říká se jí také královna zdravé výživy. Přesně tak, ona má tolik dobrých vlastností, ať je vlastně lehce stravitelná, má právě ty vitaminy, nejvýznamnější je vlastně rutin, který nám vlastně odbourává ten usazený cholesterol z těch stěn cév, nám krásně pročišťuje to krevní řečiště, spružňuje nám ty cévy, na to je velice dobrá právě pohanka, ale jak jsem říkal, musí to být tam mechanicky loupaná a co nejméně vlastně teplně zpracovaná. Cholin, niacin vlastně to jsou ty na obnovu jaterních buněk, jak jsem říkal, opravdu je vynikající právě na tu pohanku. U nás my ty jaterní buňky ani nepotřebujeme obnovovat, protože u nás po generace se nepije alkohol moc, takže u nás nejsme ti praví valaši, kteří potřebují slivovici každý den, takže ta pohanka je u nás jí dávána, byť každý den, ale zrovna ty jaterní buňky zrovna to my nepotřebujeme. Pohanka potřebuje specifický, i když tedy velmi snadný přístup i v přípravě. Já jsem se totiž tady od pana mlynáře dozvěděla, že pohanková zrna zásadně nevaříme. Přesně tak, naše pohanka se vůbec nevaří, ona stačí, takové to nejjednodušší, ta příprava je taková, že vlastně třeba, jestli chcete snídaní, tak si zalijete vlastně teplou vodou a krásně vám do 10-15 minut naměkne. Já si opravdu teď dělám 2 měsíce jenom pohanku lámanku, že si zaliju horkou vodou, přidám si do toho třeba tu pohankovou kašičku, nakryju si to jablíčko, nějaké ještě jiné ovoce a takhle snídám každý den, opravdu už 2 měsíce. To je právě ta naše pohanka a já se ještě zmíním zpátky k té termicky oloupané, protože mnoho lidí přijde a řekne, že jim ta pohanka z toho hrnce, jak to vaří, že jim to smrdí. A to je vlastně problém, když se ta pohanka sklidí, jak jsem říkal, zemědělec u té pohanky, která se pěstuje, tak do ní vůbec nemusí výjíždět, nemusí ošetřovat. Jediná věc je, že když se pohanka sklízí, tak se musí vyčistit a vysušit, protože má v sobě hodně vlhkosti, až někdy kolem 30%. A my to musíme stáhnout na 14,5, aby nám nesplesnivěla. A oni, někteří ti zemědělci právě, převážně je to v zahraničí, je to v Polsku, v Rusku, na Ukrajině, v Číně, na tu pohanku zapomínají, prostě jsou ledabilí a nechají to nahromadě a ta pohanka nám právě do druhého dne splesniví, ona takzvaně zatuchne. A když se potom vlastně spraží, tak ta plíseň se schová a když potom musíte vařit tu půl hodinku, tak to z toho hrnce znova vyleze a smrdí to. Takže hodně zákazníků nechce pohanku jenom proto, že jedli tu špatnou, tu praženou a ještě k tomu většinou plesnivou. Takže kupujte si, jak jsem říkal, tu mechanickou a tam žádný problém není, protože my každou pohanku
se snažíme nebo děláme to, že ji vlastně, když nám přijde nový dodavatel, tak ji ochutnáme, provoníme, aby tam žádné plísně nebyly. Kolik máte dodavatelů, kolik pěstitelů je u nás, kteří se věnují pěstování pohanky? Ono je to vždycky takové nahoru dolů. Jeden rok je tam prostě těch pěstitelů hodně, druhý rok je zase horší. Třeba loňský rok byl velice špatný na pohanku, že zrovna ti naši dodavatelé měli zrovna pauzu v tom pěstování, že nasadili třeba poloviční hektary, protože zase dali nějakou jinou plodinu na ty větší, takže to nám trošičku ubylo, ale v loňský rok byl velice špatný na pohanku, že se jí málo urodilo. Takže pohanka šla opravdu jako surovina, šla o 100% nahoru a to už se prostě na té koncové ceně opravdu projeví. To, že se nám zdražila elektřina, to jsou takové opravdu drobnosti, ale když vám zdraží prostě vstupní surovina, ta hlavní, ta jediná o 100%, tak je to opravdu hodně. Máte signály od svých dodavatelů, že třeba budou letos osévat větší plochy? Ano, letos já už jsem si udělal, už od podzimu objíždím zemědělce, snažím se opravdu dojet téměř za každým a domlouvat ty hektary, ať máme opravdu více a více, protože my potřebujeme té pohanky 600 až 800 tun za rok. A když si vezmete, že má nějakou výtěžnost okolo tuny 200 až maximálně 2 tuny, to je dobrý rok, tak bychom potřebovali, kdyby jsme počítali, že je dobrý rok, tak bychom potřebovali nějakých 300-400 hektarů a to prostě nemáme samozřejmě, takže máme hodně těch zemědělců a řeknu tak dobrá polovina je v bio kvalitě, ačkoliv já to bio slovíčko moc nemám rád, protože když se podíváte na pohanku a otočíte sáček, tak máte tam třeba země původu Čína a je to třeba označováno, že to je bio, tak už to prostě bio, jenom to, že to jede přes půl světa, tak to prostě popírá tu myšlenku toho bia, že vlastně má to být ze dvora, má to být samozřejmě chemicky čisté, samozřejmě to je bez debat, ale ať to jede prostě někde co nejblíže a ne, že to jede opravdu z Číny a já nevím kde odkud. Pohanka je přirozeně bezlepková potravina, což je důležité právě pro všechny, kteří musí držet bezlepkovou dietu. Tak kde všude pohanku v kuchyni můžeme použít? Pohanku v kuchyni prakticky všude. Ona opravdu má tak široké použití, protože moje babička tady, ona sice pocházela z Frýdku-Místku, neznala pohanku, dokud si nevzala mého dědečka, ale ona i tak zase do ní tak zamilovala, že ona s ní pekla rohlíky, koláče, dávala jí do každé polévky, může to být zeleninová, může to být i rajská, může to být vývar, může to být uzena, prakticky do každé polévky se ta pohanka hodí. Tam opravdu neuděláte chybu, když ji tam sypnete těsně před koncem varu, nebo když to uvaříte, vypnete, sypnete pohanku, tak vám krásně naměkne. Jako příloha, já si tady pamatuju, 90% byla pohanka, brambory se dávaly opravdu jenom občas. A můj dědeček říkával, že vlastně pohanku mívali na oběd 6krát v týdnu, jenom v neděli bylo něco jiného. Když dáte jakékoliv maso uděláte, dá se prostě k tomu dát pohanka, opravdu vyrábíme těstoviny z pohanky, takže já snad asi nevím, do čeho by se ta pohanka nehodila. A abychom o pohance jenom nemluvili, tak jsme si pro vás, milí posluchači, připravili dárek. Pan mlynář vám teď prozradí recept na bezlepkové a také bezlaktózové mafiny. Ano, je to úplně jednoduchý recept, protože pohanka, vlastně jak je ta bezlepková, tak hodně zákazníků pohanku vezme jako přílohu, ano, ale třeba jako nějakou sladkost si to třeba nedokáže udělat. Takže je to úplně jednoduché, že si vlastně vyšleháte 4 žloutky, přidáte do toho 200 ml oleje, 200 ml, kdo může mléko, tak si může dát mléko, já třeba také nemůžu, takže si dávám tam třeba mandlové nebo jakékoliv jiné. Dáte tam asi 150 gramů cukru, vyšleháte to do pěny a po tom vyšlehání si můžete tam potom přidat prosetou pohankou, ať to máte více nadýchané, tak pohankovou mouku, asi 200 až 250 gramů. A do té bábovky nebo do těch mafinů potom ještě nastrouhejte na hrubo jablíčko, to už potom míchejte třeba i ručně. A mimo vedle si udělíte z těch 4 bílků sníh, aby jsme nemuseli dávat kypřící prášek, aby jsme to udělali bez chemie, tak si vlastně ušlehejte sníh z těch bílků a potom ručně ho do toho těsta vlastně vmíchejte a máte hotovo. Pečte potom na 150 stupňů
nějakých půl hodinky, já to vždycky tak odhadem, protože mám u toho vždycky plno jiné práce. A můžete to buď dát do bábovkové formy, vymazané, a nebo vlastně do těch košíčků na mafiny. Já z toho ještě do toho vždycky dám nějaké ovoce, máme tady krásnou ještě starou výšeň, co sadil můj pradědeček, a když se jednou za 10 let urodí višně, tak si je naložím do rumu, tak ty potom dám do té bábovky, a nebo třeba borůvky, co máte, tak můžete dát prakticky cokoliv. Závěrem bych ještě k tomu receptu řekl, abyste si opravdu na tom pochutnali. Když budete mít nějaký nápad, klidně tam můžete cokoliv přidat jiného, protože pohanka opravdu snese experimentování a je velice, velice výborná. Mně pohankové, vlastně cokoliv z pohanky velice chutná, takže vám přeji dobrou chuť. A já děkuji panu mlynáři za rozhovor a těším se někdy příště. Naslyšenou. Také děkuji, naslyšenou. Milí posluchači, děkuji vám za pozornost a těším se u dalšího podcastu. Naslyšenou. Vaše Ksenie Kaduchová.